opatření proti šíření koronaviru. Počasí bude zataženo až oblačno, přechodně polojasno, občas déšť, od vyšších poloh sněžení a teploty do 4 stupňů. Zprávy a Naďa Procházková, dobré odpoledne. Poslám se, že se může začít projednávat senátní návrh na uzákonění korespondenční volby pro Čechy v zahraničí. Možnost hlasovat na dálku by měli při volbě prezidenta a poslanců. Využít by tak mohli už příští rok právě při prezidentských volbách. Návrh prosazují koaliční strany, jde podle nich podlouh vůči krajanům. Zásadně proti naopak opoziční hnutí SPD. Už začátkem týdne šéf jeho poslanců Radim Fiala oznámil, že hnutí bude pojednávání návrhu. Při klasickém hlasování takhle to Moskovský probíhá samotná volba soukromý a otevřené komise. Konvenční hlasování. Moskovský postavu, ale asi